Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Submerge. Budeme pokračovat. Minule jsme tam zase náš oblíbený plejtvák, nebo co to je. No jo. Čauky. A my teda musíme pokračovat. My jsme dojeli tamhle pro ten pro tu součást, že jo, na loď, nějaký ten lepší motor. A teďka bychom měli podle toho, jestli to teda chápu dobře, tak něco zbaštit. Jo. Tady máme taky něco. No, takže my si vezmeme dalekohled a jestli něco najdem poblíž. Vidím, si já nemusím třeba takhle. Když to přiblížím, že by tam něco bylo vzadu, ne. Nevypadá. Tady když kouknem. Taky ne. Jestli tam trefíme. Uvidíme, jdeme na to. Takže... Jo, moment, to tam můžeme i z lodě koukat. To bylo tam a tamhle nahoře. To nic není. Jdem tam. Já jsem říkal. Možná bychom to mohli vzít ještě doleva. Myslím, to už tady tudy. Třeba je to tady. Další vylepšení. Dobrý, takže jedem a teďka vlevo. Thank you.
jsem celý... Tohle... Tady to vypadá, že... Asi cesta... Na druhé straně se podíváme. Bylo tady něco, no vidíš, tady jsme něco... Tady taky nahoru. Co bych rovnou nahoru? Já kouknu ještě tadyhle. Dáme doprava, aby jsme mohli jít podle mě. A nebo i tak zkusíme to. Zkusíme to tady po té trubce. Nejde. Aha, tak já myslím, že to. Tak já jsem myslel, že to půjde po té trubce tam, no, ono ne. Zase tak jednoduchý, aha. Takže ještě. Je to druhý úkol a už je teda o chlup těžší, no. Ne o moc, ale... Abych řekl tak příjemně těžší, jakože to není úplně tak jednoduchý, že prostě člověk přijde, vyleze někam a... A hotovo, takže jo, přeci jenom trošku aspoň. Tak tady to bude po trubce, no jasně. Jsme pomalu
Mohli být nahoře, ne? Sakra, tam někdo byl. Tam někdo šel, že jo? Ale... Musím jít tamhle, nikam jinam nemůžu. No, zajímalo by mě. Tak moment, takže my můžeme jít tady nahoru. Jo, tady to je asi to je ten hlavní, ale mně se zdá, že ještě něco bylo. Tadyhle byly ty kytky. No, dobrý, dobře, dobře, no, takže... Sakra. Jako na zpátek, no tak to nevylezu na zpátek. Ježiš, no tak to je... To odveze pryč od toho úkolu a co jako, takže se tam budu muset pak líst znova, jo. Ale ne, tam ne, tam nechci. Napadá ještě jedna věc, že... Ale tam je. Mně napadá ještě jedna věc, že... Nás to sveze zase naspátek nějak. Že tohle byl jakoby vedlejší úkol. No jo, ale tak a jdeme naspátek, vlastně. No takže to je dobře, že jsme... Že jsme sem šli. No určitě. No, co teď? Jak teď tady? Ještě nahoru nějak? No. Jdeme pro ten hlavní už, jo. Thank you.
Gestern Headquarter. Takže jsme splnili další úkol. Podíváme se. Jo, to je, ano. Jasně, to pokračuje příběh. Jo, tady máme jenom takhle jednu. Jo, tady jsou ty obrázky, jasný. Dobrý. Takže... Tak ještě, že bychom zkusili něco najít. Jo, ale na druhou stranu třeba, že bychom se podívali. Tam jsem nikam nekoukal, tady. Tady, jak jsme našli ten, tady jsme teďka byli. A to nám ukazuje, jak jsme natočený, že jo. Když se otočím. Jasný. Jo. Takže prostě něco. Co musíme najít ještě? Aha, tak já budu muset... Jo. Já budu muset na loďku. A z té loďky hledat. Jasně. Takhle, tady objedem. Všechno tady prozkoumáme. A tamhle něco bliklo. Takže kudy kam? Tadyhle vidím nějaký. On se dají ti dolů. Ne. Dobrý, až jsem se lek. Takže. Tady něco jasný. A ještě jdeme. Ne, tak to bylo. Aha, tak to bylo jenom. Jenom se někam má jít ještě tady. Ne, nevypadá, ne. Ale každopádně se můžem
jsem chtěl říct rozlítnout, no. Tak, jo, aha, já jsem. Tady jsem se chtěl rozlítnout. No, tady, tamhle. Ježíš, a to je nějak daleko. Jo, to je jako to je až... Jo, ale my jsme tady, jo, my jsme tady. No, tak dobře, to bychom mohli. Nicméně, no... Já nevím, jestli se do toho pouštět. To nestihnem. Zkusím ještě... se tady tam zase, to můžu být zase odlesky jenom. Tak dobře, tak jdeme. Tak, jdeme na zpátek. Tady jo. Tady se nikam. Teda jít už teda. Ne. Dobře, zkusili jsme to, nejde, takže... Ještě to projedem tadyhle. To jsou jenom takový tyhle ty malý jakoby nepříběhový, ale to vůbec nevadí, že to taky je potřeba sbírat. Tak já myslím, že už jsme je viděli, ale ne, tak to bylo. Tady dopravo, ty jsme se...
Exit man. Aspoň. Jo, a i na tom kompasu nahoře se nám ukazuje směr, jo a domů, jak domů, jo, tak to je dobrý, tak to je dobrý kompas, ano. Tak to je tady. Nic, nějaký součástky, ne. Tak nic, takže domů, domů. Tady vlastně jenom dobrý. Takže super. Já myslím, že jsme dneska splnili další úkol. Další pokrok nějaký, tadyhle ty obrázky, příběh. Objevili jsme nový. Takže tím můžeme příště pokračovat a pro dnešek by to bylo teda všechno, ale ne tak úplně docela všechno. Mám pro vás další otázku soutěžní. Kdo mi řekne jméno bratra, tady Mickey, tak opět získá jeden Steam klíč. Takže, kdo mi řekne jméno tady toho brášky, Mickey, tak Mika je tady ta naše hrdinka hlavní. Takže, kdo mi napíše do komentářů pod video jméno toho bráchy, tak získá Steam klíč. A to je teda pro dnešek všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí. Samozřejmě pište do komentářů, dávejte lajky, ale hlavně se mějte moc hezky a příště se těším. Ahoj.